Dobrý den, vítejte ve skiparku Červená voda s nejdelší sjezdovkou v Orlických horách. Na její vrchol se dostanete nejenom se čtyřkou, ale především s novou moderní lanovkou, kterou tady mají. Jako jediná v České republice má vyhřívané sedačky a navíc uzavíratelnou bublinu. Skipark Červená voda je určen hlavně pro rodiny s dětma, ale na své si přijdou dámy, protože tato vyhřívaná sedačka, to je opravdu neuvěřitelný luxus. Já jenom jak to cítím, no, jež, to je nádhera, to bych chtěl mít opravdu doma. No a zajímá mě, jaké to je také s touto bublinou. No, to je jako pokojček. Kapacita je 2400 osob za hodinu. Celková délka je 1680 metrů. Sjezdovka má potom 2 kilometry. Jak se vám líbí tady ta vyhřívaná sedačka? Je to dobrý, ne? Docela, sedačka je super. Stěžovali jsme se přikryli tou bublinkou, pohodička. Je výborná. Dnes máme velké štěstí, sněží nám totiž z nebe. No a pro případ, kdyby náhodou nesněžilo, tak skipark Červená voda je připraven. Zasněžování mají po celé délce sjezdovky a doopravdy dovedou udělat divy. Dole je dětský park, který si užijí děti, a tady nahoře, tady mají takový trošku adrenalinový pro blázny, jako jsem já, a já si jdu skočit. Tak to jsem myslel, že skočím víc, ale to vůbec nevadí, protože já mám pro vás připravený něco neuvěřitelného. A když se vydáte do skiparku Červená voda i vy, tak na to přijdete. Ale teď přichází okamžik jenom pro nejotrlejší.